Vážní příznivci z kanálu Chemisterium, další pokus o živý stream. Dneska se budeme povídat o těžké vodě. Na tohle téma mě přivedlo sledování streamu badatelé.net, kde se zabývali Štěchovicemi a různými teoriemi okolo toho, jak měly být Štěchovice využity a spojitostí s vodní elektrárnou ve Vemorku. Já jenom tady koukám, možná si trošku zvýším hlasitost. Tak, teď už by to mělo být lepší. Kdybyste mě neslyšeli, klidně pište do chatu a pojďme na to. Tak. Těžká voda je, jak název napovídá, voda, v které jeden z izotopů vodíku, tak jak ho známe, vodík, který má v jádru jenom jeden proton, je nahrazen deutériem, čili izotopem vodíku s hmotností, s relativní molekulou hmotností 2, nebo chcete-li izotopem vodíku, který má v jádru jeden proton a jeden neutron. Ale to není až tak důležité. Těžká voda se mu říká, protože právě ta hmotnost toho vodíku je vyšší. V době, kdy totiž těžká voda byla objevena, ještě nikdo o žádných neutronech nevěděl, respektive ještě několik týdnů o žádných neutronech nikdo nevěděl. Ta doba byla překotná, my si povíme o tom, jak to vlastně všechno začalo, jak vlastně pánové Jury a Louis přišli na to, že něco jako deuterium existuje a že se vlastně dá těžká voda připravit. Budeme si povídat o tom, jak vlastně začala výroba těžké vody. Všechno to bylo ve 30. letech, kdy se neskutečně rychle rozvíjel ten průmysl a rozvíjela úroveň poznání, kdy jeden rok přišli na to, že existuje deutérium souběžně s tím, že existuje jako něco jako neutron, a potom vlastně hned přišlo k tomu, že za pár let už se vyráběla průmyslově těžká voda v Norsku a během vlastně druhé světové války v rámci projektu Manhattan, potom i ve Spojených státech. Povíme si, jak je to v současnosti, jak se vlastně těžká voda vyrábí a k čemu se využívá, ať už tedy v jaderné energetice pro reaktory CANDU, anebo pro analytickou chemii pro NMR. Jak to všechno začalo? Já možná mluvím příliš rychle, uvidíme, jak dlouho se mi nakonec podaří mluvit. Já doufám, že se vejdu do nějakých 20-30 minut, ale možná se někde zapovídám, protože ta historie je opravdu velice zajímavá. Já doufám, že se dobře slyšíme. Kdyby ne, já ještě můžu trošku zesílit ten zvuk, ale mělo by to být v pořádku. Pan Harold Jury, který vlastně spolu se svými kolegy Bridwedgem a Marfim přišel na to, že existuje vodík z hmotností 2. Tady ten název toho článku je vlastně úplně první zmínka o něčem takovém. Bylo to v době, kdy se myslelo, že pravděpodobně žádný takový izotop není. Do té doby se ho nepodařilo zjistit. Ono je to dané tím, že vlastně podíl té těžké vody nebo podíl deutéria v tom přírodním izotopu jsou 0,2%, což je opravdu velmi, velmi málo. A proto to bylo překvapení. V té době se vlastně ještě úplně nevědělo, jak to jádro atomu vypadá.
přemýšleli, jestli tam jsou nějaké jiné částice, ale ta původní představa byla taková, že je tam ještě jeden proton navíc, který je v tom jádru vyvažován elektronem. To, že by elektrony byly v jádru, se nakonec ukázalo mylné, i když ta prvotní myšlenka až tak špatná nebyla, protože konec konců, když necháme neutron někde o samotě, tak se nám stejně rozpadne na proton, elektronový antineutrino a elektron. Čili přeci jenom ten původní nápad nebyl až tak špatný. Ale v době, kdy vyšel ten článek, tak vlastně ještě Chadwickův článek, který potvrzoval existenci neutronu, nebyl na světě, a proto tedy ten velice opatrně zvolený název vodík nebo izotop vodíku s hmotností 2. Pan Jury vlastně použil jednu z nejlepších metod pro separaci izotopů, a to je destilace kapalného vodíku. Ta destilace fungovala velice dobře, protože když se mu podařilo z 5 litrů vodíku získat destilační zbytek 1 ml, tak v něm už byl schopen detekovat čáry vodíku. Jednalo se vlastně, teda čáry deutéria, jednalo se vlastně o spektrální čáry Balmerovy série, které byly posunuty o nějakých 1,5 plus minus 1,5 angstrému, a díky tomu, že se vlastně u všech těch čár, ať už teda alfa, beta nebo gamma, podařilo detekovat ty příslušné posunuté čáry deutéria, tak to byl důkaz nadevší pochybnost, a rok 1932 je tedy rokem, kdy byl publikován ten článek. On na to přišel v roce 1931, ten článek dorazil v prosinci, ale publikován byl až vlastně v prvním čísle roku 1932. A ta doba byla neskutečně překotná, protože o rok nebo v podstatě o měsíc nebo o pár týdnů později vyšel článek Chadwicku, že existuje něco jako neutron, čili ta představa o tom, jak vypadá jádro toho deutéria, už byla trošku lepší, a na tu práci pana Juryho navázal jeho kolega, pan Lewis, který se zabýval zase zakoncentrováním toho izotopu trošku jednodušší cestou, než je destilace kapalného vodíku, a šel tedy cestou zakoncentrování těžké vody pomocí alkalické elektrolýzy. Opět šel tou cestou, že z velkého množství vody získal malé množství zbytku, tady v tom případě asi z 20 litrů, půl mililitru zbytku, a v ní našel asi 65,7, tedy asi 65,7, asi 66% deutéria. Tedy míněno molárně podíl deutéria mezi ostatními izotopy vodíku. Při těch prvních pracech se nepodařilo ještě najít tricium. Ono není divu, to přírodní nebo množství tricia, které vzniká vlastně záchytem záření, tak i v přírodní vodě neskutečně malé, tam nebyla šance. Ale řekněme rok 32-33 znamenal velice rychlý rozvoj. Tak, já už jsem to zopakoval asi po třetí, ale konec konců je to neuvěřitelně zajímavý, jak rychle tehdy ta věda šla dopředu. Pan Lewis vlastně určil správně poměr deutéria a vodíku ve vodě. Je to vlastně jeden atom deutéria na 6500 atomů vodíku. Odpovídá to tedy těch 0,02% nebo 0,018 možná ještě přesněji, a od toho byl už jenom krůček vlastně k další průmyslové výrobě těžké vody. V té době se přicházelo na to, že je možné
štěpit atomy a opravdu velice rychle šel ten vývoj, protože vlastně už v tom roce 31, kdy byly první práce na světě, ale ještě nebyly publikovány, se začalo uvažovat o výrobě těžké vody. Teď je otázka, nakolik ten rok 31 je důvěryhodný. Teď, když na to takhle zpětně koukám, tak si nejsem úplně jistý. Pravdou nicméně je, že opravdu v těch 30. letech ve Vemurku už ta výroba začala. Proč zrovna ve Vemurku? Protože to byla továrna, která byla v podstatě perfektně připravena na to začít separovat těžkou vodu. Byla to výroba amoniaku pomocí Haber-Boschovy syntézy, Haber-Boschova procesu, kdy se vlastně využívá vodík. Ten vodík se většinou získává z nějakého uhlíkatého materiálu pomocí vlastně splynění, pomocí vlastně výroby syntézního plynu, ale tady, jelikož měli dost elektrické energie, tak šli tou cestou elektrolýzy. Čili tam byla velká elektrolýza, výkon té elektrárny byl nějakých 108 MW v roce 1911, kdy ji postavili. Ve své době to byla největší elektrárna na světě. Tady díky panu Marešovi a jeho streamu Badatelé.net jsem zjistil, že ta elektrárna není přečerpávací, ač by tomu tak ty trubky naznačovaly. To potrubí tam je opravdu jenom na to, aby přivedlo tu vodu. Ta elektrárna totiž byla postavena na místě velkého spádu, ale není tam přehra. Původně tam byly vodopády, takže to je taková trošku zvláštnost. A ta elektrárna tedy potom asi 80 MW věnovala elektrolýze vody. Od toho roku zhruba 27, kdy Norsk Hydro licencoval tu technologii, se tam teda vyráběly hnojiva, a když se tedy v roce 31-32 přišlo na to, že elektrolýzou jde získávat těžká voda, začala výroba těžké vody. Samozřejmě nejdříve experimentálně, ale ve finále to byla vlastně alespoň tedy v té německé sféře vlivu největší výroba. Ta výroba byla byla hodně spopularizována tím, že během druhé světové války se spojenci pokusili tuto výrobu sabotovat, protože samozřejmě těžká voda je cesta k poměrně jednoduchému jadernému reaktoru. Ten německý jaderný reaktor vlastně počítal s přírodním uranem, s kostkami přírodního uranu zavěšenými v těžké nebo v nádobě reaktorové s těžkou vodou. Nepodařilo se jim tedy dosáhnout kritické úrovně, protože měli příliš málo uranu a potažmo tedy i příliš málo těžké vody. Ta výroba nebyla nikterak závratná, jednalo se o, řekněme, jednotky tun a ročně, ale samozřejmě v té době to byla strategická surovina. To si spojenci uvědomovali a proto se od roku 42 pokoušeli, nejprve to neúspěšně, poté vlastně na přelomu let 42-43 v rámci operace Gunnerside se jim podařilo tu výrobu sabotovat, jak tedy na místě ty elektrolyzéry, tak potom i trajekt, který převážel tu hotovou vodu přes tamnější jezero. Nakonec se ukázalo, že když tedy vyzvedli ty barely s těžkou vodou, a teď teda si nejsem jistý, jestli to bylo jezero nebo fjord, to bych lhal. Nicméně, když vyzvedli ty barely, tak přišli na to, že ten roztok je velice alkalický, což by tedy znamenalo, že to opravdu byl
zbytek z alkalické elektrolýzy a že to množství těžké vody tam není příliš vysoké. Ono se to většinou dělá i dnes tak, že vlastně v prvním stupni se ta voda obohatí na nějakou úroveň a pak vlastně až v dalším stupni se jde na nějakou vyšší čistotu té těžké vody. No ale to jsem se trošku zapovídal, čili ten Vemork jenom trošku ta výroba amoniaku procesem Haber-Bosch je neskutečně důležitá, protože se vlastně díky ní podařilo vyřešit hned několik problémů, ať již tedy výživy obyvatel, respektive tedy výroba hnojiv, která nebyla závislá na chilském letku, tak bohužel tedy i výroby výbušnin, protože za druhé světové války, zatímco spojenci měli přístup k chilskému letku, tak Němci tuto výhodu neměli, takže pro ně bylo vlastně vstupní surovinou pro jejich průmysl právě tahle syntéza amoniaku z dusíku a vodíku. Pan Haber vlastně přišel na první nápad za použití katalyzátoru na bázi osmia, kterého je tady strašně málo, není to úplně optimální katalyzátor, nebo uranu, posléze ten průmyslový proces, který vyvinuli ve firmě BASF, tak používal jako katalyzátor železo. No a vlastně dneska ta výroba amoniaku je základem obrovského odvětví, kterému se u nás vlastně věnuje jeden nejmenovaný koncern. Holding. No, pojďme dál. Takhle vypadá turbínová hala té elektrárny. Tady na tom, já si tady pustím ukazovátko, tady vlastně na tom obrázku vloženém jsou ukázány repliky těch elektrolyzérů, repliky, protože ty původní byly zničeny. A ta výroba vlastně až do 70. let fungovala tak, jak začala vlastně v těch 30. letech. Spojené státy samozřejmě o tom věděli a trošku se děsili toho, že by je Němci předběhli, proto tedy začal projekt Manhattan. A ač v rámci toho projektu Manhattan se primárně počítalo z reaktory moderovanými grafitem, tak ve finále začala zajímat i ta těžká voda. Proto tedy vzniknul projekt P9, kdy vznikly vlastně čtyři závody na výrobu těžké vody. Jeden v Kanadě, který provozovala firma Cominco. Dostaneme se ještě k tomu, že opravdu Kanada do dnešní doby je velmoc, co se těžké vody týče, a tři závody postavil ve Spojených státech DuPont. Zatímco ty Kanaďané mají se tedy dostatek elektrické energie, což je zase dáno jejich hydroelektrárnami, tak šli cestou elektrolýzy a vyráběli tedy nějakých 5 tun měsíčně za použití zhruba nějakých 75 megawattů, což je, řekněme, srovnatelné s tím, s tou výrobou v Norsk Hydro, tak Američané šli cestou trošku jinou, a to cestou vlastně destilace, a až ve finále ten destilační zbytek z těch 90% obohatili na nějakých 99,7 a více pomocí elektrolýzy. Takhle vlastně fungovaly všechny tři ty závody. Tady je ukázka, jak vypadal ten závod v Alabamě, a takhle pak ještě další závod
Morgantown, který byl vlastně největší, byl první. Vidíte docela krásná fotografie. To byla doba, kdy tady ještě, když se něco fotografovalo, tak se to fotografovalo pořádně. Tady pak je tedy detail z jiného zdroje. Obojí je to tedy z Národního archivu amerického. A zase vidíte destilační kolony. To je tedy historie v podstatě těch procesů, které připadaly v úvahu, nebylo mnoho. Do, řekněme, nějakých 50. let to byla hlavně destilace a elektrolýza, plus existovaly procesy izotopové výměny mezi vodíkem, vodní parou, katalyzované, ale již vlastně během druhé světové války se začal vyvíjet další proces, který nakonec zvítězil, a zvítězil tedy minimálně, co se týče ekonomiky provozu. Ten proces, kterým se vlastně dnes připravuje těžká voda, je založen na izotopové výměně mezi vodou a sulfanem. Teď se úplně děsím, že k těm nepřesnostem, které jsem dosud řekl, ještě tedy přidám sulfan, protože určitě to není podle správného názvosloví, ale říkejme mu tedy H2S a H2O, respektive jeden z těch izotopů se vždycky vyměňuje. A zajímavé na tom je, že při vyšší teplotě je ta reakce posunutá spíše doleva, čili je tendence, aby z vody přecházelo deutérium do sulfanu, když to při nižší teplotě naopak přechází to deutérium ze sulfanu do vody. Ten rozdíl v těch konstantách reakcí je poměrně veliký a díky tomu je tento proces právě tolik nebo natolik ekonomický. I když to není až tak jednoduché, jako třeba jenom třeba destilace vody nebo elektrolýza, která se vlastně využívá primárně k výrobě vodíku a ta výroba těžké vody je tam bonus. Nicméně tenhle ten proces, který vyvinuli pánové Gieb a Spevatsk, tak nezávisle na sobě, ten první v Německu, ten druhý ve Spojených státech. Ten první pán měl tu nevýhodu, že to vyvinul v Německu za druhé světové války, takže byl poté unesen do Sovětského svazu a pracoval na výrobě těžké vody tam. Ten druhý měl zase tu výhodu, že se přestěhoval do Kanady, tam pracoval vlastně na výrobě těžké vody a podařilo se mu úspěšně zažalovat Spojené státy za to, že bez licence vyráběli těžkou vodu. A ten jeho osud je tedy trošku příznivější než osud toho prvního pána. Nicméně to je tedy ten, řekněme, přesný, nebo jak se dnes špatně říká, nejoptimálnější, což je slovo, které nemám rád, protože to je dvojitý superlativ, tak to je tedy z hlediska ekonomického optimální proces výroby těžké vody, minimálně tedy ten první krok toho procesu, kdy se dostáváme na nějaké desítky procent, řekněme do 20% deutéria a až poté se jde dál zase tou starou dobrou elektrolýzou. Proč se vlastně do dnešní doby vůbec ještě přemýšlí na tom, jak vyrábět těžkou vodu a jak vyrábět těžkou vodu ekonomicky? To proto, že těžká voda je vlastně jeden z nejlepších moderátorů a
pokud se nám podaří neutrony zbrzdit těžkou vodou, tak se nám to daří tak dobře, že nám díky tomu stačí menší obohacení paliva a dají se ty reaktory provozovat vlastně i s přírodním uranem. Na bázi toho těžké vody jako moderátoru je mnoho reaktorů a reaktor, který prorazil, který vlastně prošlapal tu cestu, je reaktor CANDU. CANDU znamená teda Kanada deuterium uran a je to reaktor, který má vlastně primární okruh tvořený těžkou vodou a sekundární okruh již tedy vodou běžnou, běžného složení. V tom primárním okruhu jsou palivové soubory, ty máme, ty jsou tady vpravo ukázány, ty jsou tam vsunuty a skrz ně a okolo proudí těžká voda. Celé je to zase v dalším bazénu z těžké vody, tady jsou regulační tyče, tady ta osmička, to jsou vlastně zavážecí stroje a jinak jsou tam stejné komponenty jako u klasického tlakovodního reaktoru, čili cirkulační čerpadlo, což je alfa omega, protože pokud by přestalo fungovat, tak je to velký problém a nějaká expanzní nádoba, která vyrovnává tlakové pulzy a parogenerátor, kdy se vlastně v rámci ještě containmentu střetává ten primární a sekundární okruh a vyrábí se pára. Ten reaktor CANDU je takový všežravec mezi reaktory. Má obrovskou výhodu ve variabilitě paliva, které se tam dá použít. Mírně obohacený uran, dá se použít přírodní uran a dá se použít, což je docela zajímavé, thorium. Thoria je totiž na světě víc než uranu a thoriovou cestou se vydala třeba Indie, protože Indie, když začínala s jaderným programem, tak jí nikdo nechtěl poskytnout uran. Poskytnout vlastně technologie na, řekněme, jadernou energetiku na bázi uranu. Ono se tedy není příliš čemu divit, přeci jenom někteří měli možná na mysli osud Pakistánu a to, že by nebylo dobré, aby jedna z těch zemí, které tak ostře proti sobě vystupují, získala rychle jadernou zbraň. A proto se Indie vydala tou cestou thoriovou. V současné době vlastně je špička ve využívání thoria pro jaderné reaktory a právě pro jaderné reaktory, které jsou moderovány těžkou vodou. Tady by se dalo zase mluvit hodinu o tom, jak, co je to moderátor, proč zrovna těžká voda, ale do toho se asi nebudeme pouštět, nebo se do toho možná budeme pouštět někdy příště. Já se jenom chci takhle odexperimentovat technicky, jak jsem na tom, jestli zvládnu streamovat. Zatím tedy jediné, co mě trošku trápí, tak je autofokus kamery, ale to se snad trošku spraví. A ještě tedy jsem zapomněl jednu věc a to je taky zajímavá aplikace těžké vody, když tedy oproti jaderné energetice je to malý zlomeček, tak to je použití vlastně deuterovaných sloučenin pro NMR, pro protonovou nukleární magnetickou rezonanci, kdy samozřejmě, jelikož ten analyt obsahuje vodík, izotop vodíku, tedy 1, tak je výhodné, když rozpouštědlo nám tam nevnáší nějaký vlastní signál a když je tedy rozpouštědlo deuterované. Proto se používá třeba deuterovaný chloroform pro organické látky, pro látky, které jsou rozpustné ve vodě, se používá těžká voda. Když třeba budete chtít rozpustit huminovou kyselinu a udělat NMR, což je teda
ne úplně dobrý nápad, protože dostanete les čar, tak můžete si použít zase deuterovaným hydroxidem sodným. Ty deuterované látky se dají docela běžně sehnat a je to zase obrovská výhoda pro tu analytickou chemii. To je tedy asi všechno k tomu povídání. Možná ještě se dá zmínit, že ta těžká voda je obětí mnoha mýtů a vypráví se o ní neskutečné historky, o její toxicitě a o tom, jak je nebezpečná. Ono většina jednodušších organismů dokáže v té těžké vodě bez problémů žít. Člověk by s tím měl problémy, ale aby se nám podařilo vlastně veškerou vodu, kterou máme v sobě, nahradit těžkou vodou, tak bychom museli velmi, velmi dlouho pít těžkou vodu a při její ceně by nám to docela šlo do peněz. Čili není to úplně dobrá cesta. Samozřejmě tím, že tam je tak velký rozdíl ve vlastnostech, tak to není úplně jednoduché, ale není to tak, že byste vypili sklenici těžké vody a zhroutili se v křečích na zem. Je to věc, která by měla zdravotní důsledky opravdu jenom při dlouhodobém požívání, kdyby se podařilo vlastně vyměnit. Co ještě k tomu? Těžká voda není radioaktivní. Deuterium je stabilní izotop vodíku a ani ten nestabilní, ani tritium není žádný děsivý izotop. Konec konců používá se například, asi stejně nezvládne zaostřit, ale například v hodinkách. Nezvládneme zaostřit. Používá se v hodinkách jako zdroj. Firma MB Microtech dělá krásný malinký trubičky, které jsou uvnitř pokryty luminoforem, uvnitř je tritium a poločas rozpadu, jestli se nepletu, nějakých 11 let. Čili minimálně těch 11 let vám budou ty hodinky krásně svítit a pak se nestane, že by vyply. Oni budou postupně ztrácet intenzitu. Já mám kousek, který je rozhodně hodně přes 10 let starý a stále ještě svítí poměrně dost. To tritium je velice slabý zářič a přes tu skleněnou vialku se to nedostane. Zkoušel jsem to měřit Geigerem, není to nic nebezpečného. Ale o tritiu možná někdy příště a to je tedy pro dnes jak všechno. Já jsem překvapen až potěšen, že se někdo díval a příště něco vymyslím. Přemýšlel jsem o novoročním speciálu na téma ohňostroje, ale trošku se bojím, že by se to zvrtlo v nějaký receptář, takže spíš bych se to snažil držet na úrovni historie ohněstrojství a barviček, proč vlastně jsou ty bengálské ohně tak barevné, jak se udělá třeba zelená barva, co se tam dává pro červenou, jaké barnaté tedy a stranotnaté soli se dají použít, ale říkám, trošku se bojím, aby se to nezvrtlo v chemický receptář a takže možná spíše to zkusím zaměřit na historii. Další možnost tedy, jak postupovat na Silvestra, protože dal jsem si závazek, že budu mluvit ve čtvrtek a ty čtvrtky jsou přeci jen teďkon Vánoce, to si dám opravdu pokoj, a Silvestr. A další tedy možnost, o čem mluvit na Silvestra, je alkohol. A ten možná vyhraje, protože alkohol je bohužel tedy nerozlučně spjat se Silvestrem a proto tedy možná dojde i na ten alkohol.
a nebo tedy obojí. Z hlediska chemie a bezpečnosti je kombinace střelného prachu, bengálských ohňů a alkoholu smrtící. Čili možná na ten silvestrovský speciál ještě něco vymyslím. Děkuji tedy za pozornost a za 14 dní na Silvestra v 8 hodin večer. Naschledanou.